No. No, viděl bych tu taktiku, co jsem chtěl. Tři družstva, dvě vlevo, dvě vpravo. První dvě družstva kryjo. Takže ona zadní družstva se rozeběhnou do oblouku. No. Takže jak? Tak má rychle. Zkázáno, že máme jít, takže to formujeme. Co si jde? Formujeme a dáme do taktika. Velitele, pojďte za mnou. Velitele, pojďte za mnou. Kde máme ty jejich taktický poradce? Co jsi říkal? Skrýme se vzadě, to je smajprý. To je ale do prvního kontaktu. Co jsi říkal? Skrýme se vzadě, to je smajprý. To je do prvního kontaktu. Dve se skrýme se vyhrpované stanovka a dva lidi ze sama, nepřijde. Tak se sformujte, provedem útok. Pojď, jde, kryj to, pojď. Zatím o nás neví, poprosím tě. Slyšíš, je zprava? Jak to tam klape? Je tam sniper někde.
Kde je snajperka? A kdo střílí? Tak sorry, ještě dáte ven ze zadu úplně. Tak bych to úplně odběhl. Tak pojďte, posuním se. Kamery, zavedeme. Levák, máme tě. Máš nás v zádech. Levák, máš nás v zádech po pravé ruce. Levák. Levák. Ne. Amíko. Jedna hodina, pravo, pravo, bacha, ne, tam ne, uhu přišně. Zatím čisto, jdeme až nakonec. Hej, bacha, kdo už vás? Proč, je to asi... Marov! Vršek! Tady je Romčidlo, volá mi někdo? Negativní, volám Levas, Levas, utopil vysílačku. Fabi Šury, Levas utopil vysílačku. Tady je dotyče, kam ažete? Já si to bylo. Per. Jichu, ty sice to nebylo podle vaši... Jo, Dave, my potřebujeme... Dave! Dave, potřeba bych, abych co nejdřív jdu auto. My tam máme to překvapení pro ně. Není problém, já teď položím zbráhe dojdu. Dobrá to bylo, kusky. Dík.
příště na menším prostoru. Romí, jednu fotku. To je nějaká ceremonie, ne? Продолжение следует...